Dobrý večer, já jsem Jitka, to je Lenka a Lenka bude mluvit. Se mi to podaří chytnout. Dobrý večer, já vám řeknu něco o našem společném praktiku. Tady vidíte suvenýry, které nacházíme ve všech světových metropolích. Je to klasika, kterou najdeme všude po cestě. Speciálně Praha je na to velmi specifická, kde všude hrajou ruský hudby nebo se tam mluví jugoslávsky. Tady máme i ale suvenýry, které se dají dělat nějakým způsobem jinak a které si chcete z těch cest přivést. A ty nám sloužily jako inspirace k tomu, abychom tu Prahu trošičku taky pozvedli mezi světový metropole a dostali se trošku někam jinam. Po Praze Praha totiž ukazuje nejenom historii, ale můžeme zažít tady náladu. Máme tady spoustu legend, máme spoustu zajímavých věcí, jako je vizualita pražského metra nebo paneláků, což si spoustu turistů vůbec nevšimne, ale může to potom nějak vidět a trošku si to třeba zažít a chce si to přivést sebou do domů. Tady je naše trio, který zatím stojí, Jitka Fridrichová, všichni jsme z kreativního prostředí, Jitka se zabývá dlouhodobě filmem a produkcí reklam, Johana Švejdíková je ilustrátorka a grafička a já dělám produkci u dalších věcí. Praktik. Tohleto logo pro nás vytvořil Funk Fu alias Martin Svoboda, nebo respektive opačně. Je to složenina slov Praha a butik a Martin dostal zadání, aby udělal úplně jednoduchý, čistý logo, který bude potom korespondovat s barevnýma vizuálama. Obnášelo to i určitou vizualitu celý věci. Martin se odpíchnul od stověžaté Prahy, takže nalevo jsou věci, které z obalové techniky nebo materiálů. A my jsme chtěli hlavně zdůraznit všechny výtvarníky, kteří se na těch kolekcích podílí, proto se všude snažíme uvádět jejich jméno na vysačkách a pokud jde na výrobcích. Všechny výrobky si vyrábíme sami, takže ten proces je poměrně dlouhá záležitost od výběru výrobců, testů, zase obalových materiálů a tak dál. A obnáší to samozřejmě i výběr výtvarníků. Ty výtvarníky jsme oslovovali nějakým způsobem s Johanou. Tohle to byly první tři kolekce. Oni dostali volnou ruku, měli nějaký základní zadání, takže Daniela Olejníková si vybrala nejznámější legendu Golema. Antimultivitamin si porhal s náladou Prahy a udělal strašně vtipný vizuál. A Tomsky a Polansky udělali Orloj historii. Silva Luběnová je důležitý člověk, velmi pro nás je to součást týmu a má na starosti výrobu porcelánu. Všechno to dělá v podstatě ručně a je to, vyrábí, nejdřív udělá výsekovku, pak se musí otestovat na to nálepky a všechno to vzniká při velkém množství proseka u nás doma. Všechny věci děláme v lokální produkci, snažíme se, aby byly třeba ty věci velmi kvalitní, aby byly ručně dělaný a můžeme si za nima stát. Spolupracujeme jenom s českýma firmama. Když už jsme měli hotové kolekce i výrobky, jak se nám stalo to, že jsme neměli najednou prostor, ve kterým prodávat, protože jsme nebyli schopni žádný pěkný sehnat, takže jsme se pustili do výroby pop-upu, respektive jeho návrhů. Tohle jsou návrhy od Henryho Borárose. Je to zatím pouze prototyp, ale doufáme, že k tomu dojde. Potom nám přišel do cesty prostor v pasáži Platýs na Národní třídě, což je nádherná budova. Vlastně zpočátku je to první nákupní pasáž, děkuju, v Praze. Henry udělal návrhy prostorů, pustili jsme se do rekonstrukce, ten obchod vidíte na levé straně, jak teď v současné době vypadá. Na výlohu jsme oslovili Veroniku Jirouškovou, která zase s Martinem Svobodou vytvořila výlohu, na kterou jsme zcela nečekaně byli nominovaní na Czech Grand Design. Tohle už jsou nějaké přípravy na otvíračku. Ta otvíračka proběhla na konci minulého roku. Bylo to fajn, protože jsme se tam setkali se všema našima kamarádama, který nám dávali podporu a hlavně i s celým týmem, který vlastně praktik obnáší.
Další kolekce, jak jsem říkala, Martin alias Funkfu je pro nás velmi důležitá osoba. Nejenom, že vytvářel vizuály, ze kterých jsme potom udělali celou kolekci, ale udělal speciální kolekci. My říkáme tomu Dáma s psíkem, která je adaptovatelná na všechny materiály, které v podstatě máme. Nikola Logosová, tu jsem objevila na klauzurách minulého roku na Umprumce. A nejenom, že je to šikovná ilustrátorka, ale máme ji i na obchodě a projevila se jako skvělá manažerka. Johanka si udělala motiv hradu, který vychází z folkloru, na který se odjakživa myslela a je to velmi oblíbený motiv. Pak přišly už věci na konkrétnější zadání. Chtěli jsme tam mít Jaromíra 99 a jeho jemnou linku trošku temnou, takže to jezulátko je tomu odpovídá. Tajvanita měla za úkol udělat nějaký zimní vizuál a nakonec jsme nechtěli zapomínat i na nejmenší, takže Marie Orbánková udělala Pexeso. Nechtěli jsme zůstat jenom u vizuálu, ale chtěli jsme tam mít i pohledy, takže Alžběta Jungrová pro nás udělala nějakou selekci jenom z nálady z Prahy, tu jsme takhle stvárnili, a Silva Lubinová alias Maestro Katastrof udělala svoje klenoty. V obchodě máme výrobky jenom naší produkce a k tomu selektivně vybíráme knížky, které jsou o Praze a jsme šťastní, že se v Praze vydávají knihy takového charakteru a máme i kolekci pro nejmenší, který dělá antimultivitamin. Momentálně chystáme průvodce po Praze se slavnou osobností, začínáme s Mozartem a Mozarta udělala Vendula Chalánková, proto udělala 15 koláží, který budete moc v brzký době vidět, protože uděláme nějaký další opening tady toho rázu. Takže se na vás moc těšíme u nás v obchodě v Platýzu na Národní ulici. Děkujeme.